Čau, vítám vás u mého dalšího videa a dneska si v Toka Boka uděláme panáčky, ale nejdřív, ještě než si je uděláme, tak se půjdeme kouknout na poštu. Ale dneska si uděláme jenom jednoho panáčka a příště zase dalšího. Tak jo, jdeme na poštu. Tak, teďko, já tady mám hodně dárečků, protože se mi to strašně líbilo. Tak jenom já to takhle dám pryč, všecko. To takhle pryč. Ano, proč mi to furt nejde? Tak, dáme to pryč. A teďkon si uděláme tady. Vyzvedneme, klikneme na to. A už nám tady jede dáreček, tak jo. Klikneme. A je to krásný pyžámko, tyjo. To tomu sluší, tak to je fakt hezký, je to vánoční. A uvidíme, co bude zase zítra na poště, když tak vám to taky natočím. Tak jo, a jdeme na ty panáčky. První si je musíme všechny vymazat. Jdeme na to. Ještě tady tu a pak ještě tady toho. No, tak. Teďkon si jdeme teda udělat ho panáčka. Tak. Teďkon mu dáme pleť. Pleť. Dáme tady tu a zkontroluji to. Je to v pořádku naštěstí. Tak. No, tady to. To je nějaká tmavá, no, tak jo, tady to je dobrá, tahle, tak to tam dáme. Aha, a teďkon jí dáme vlasy, tyhle ty, a dáme jí barvu černou, ne, hnědou, jo, ta bude dobrá, tady ten vlastně takovou tmavou, a teďkon jdeme už na ty náušnice, tak co, tady ten ne, to zlatý, ne, radši stříbrný, ty stříbrný dáme, jo. Tak to je dobrý. Tak teď jdeme na oči, tady ty vždycky dávám holkám. Teď barvu nosu, ne, no nosu. Tak, teď obočí vybereme, barvu obočí, dáme tady tu hnědou. Teď pusu, tady vždycky dávám tady tu. Prosím, mě se nějak zalíbá. A teď pyhy. Já vždycky dávám červený. Mně se to strašně líbí, ty pyhy. No. Vždycky úplně nejlepší. A teď si říkáte asi, no, první si udělám ještě to nějaký oblečení. No, tady v těch trikách se mi to moc nelíbí, tak já jí udělám něco v mikině. Co tady to? No, to je takový divný, ale tady to je dobrý. A asi si říkáte, proč jí dávám brýle, mně se to prostě líbí ty zlatý. A pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr a čau.